Tak myslím, že nejenom pro nás, jako pro hráče a realizační tým a pro klub, ale samozřejmě pro celý region, takže určitě to velice důležitý zápas. Je to cítit i na tom ohlasu, o tom zhánění stupenek vůbec na tohle utkání, takže vypadá, že bude vyprodáno, takže určitě se na to těšíme a věříme, že to bude mít i dobrý konec, to znamená, že postoupíme v poháru. No, tak jako rezonuje, ale na druhou stranu nedáváme si to nějak jakoby do hlavy, spíš se soustředíme znovu na to mužstvo, aby jsme ho připravili, nachystali na domácí zápas. Chceme, aby tam nebyla nějaká nervozita z toho právě z tohohle utkání, takže spíš k tomu přistupujeme jako ke každému jinému mistrovskému zápasu. Tak bude to určitě kvalitní soupeř, který sem přijede, jsou třetí v tabulce, takže to je jasný, je to Sparta Praha, takže určitě kvalita. Ale na druhou stranu já si myslím, že my budeme se chtít prosadit svojima zbraněma a v domácí prostředí musím říct, že teď podáváme dobré výkony, i ty výsledky jsou slušné, takže já věřím, že na to navážeme. Bude to určitě o nějakých chybách, bude to o trpělivosti v tom utkání a já říkám, do těch chyb udělá si víc, tak to ten zápas nezvládne. Tak já samozřejmě nikdy jsem neměl problém s tím, jestli nás někdo dal do role favorita nebo ne, takže v tomhle tom nevidím žádný problém. Důležité bude znovu ten daný zápas, jak na to budeme připraveni, jak se hráči do toho zápasu, řeknu, dostanou po té fyzické stránce i po té taktické. Takže já věřím, že pokud splníme všechny úkoly, co jsme si už nějak nastínili v té přípravě celé, tak věřím, že můžeme být úspěšní. No, to může hrát velkou roli, protože aspoň co se díváme na předpověď, má být dokonce mínus, takže uvidíme. No. Tak doufejme, že hřiště bylo zatím včerejším tréninku velice dobře připravené, takže věřím, že bude nachystané i na ten zápas. Takže pokud nenapadne sníh, což zase předpověď neukazuje, tak si myslím, že hřiště bude nachystané a připravené. Tak každopádně, kdybychom hráli na sněhu, tak to určitě něco bude měnit, ale já říkám, myslím si, že to hřiště bude v pořádku, takže není proč se toho nějak obávat. Zítra, když přijdeme na stadion, tak si to vyzkoušíme, můžeme se trošku i připravit dneska už, nebo den před zápasem, kdy vlastně říkáme hráčům vždycky, ať si nachystají boty na veškerý možný jakoby, terén, takže já myslím, že hráči na to jsou nachystaní dneska už. Jo, jsme všichni zdraví, takže věřím, že všichni budou i připraveni. Trošku složité bude nominace, protože na pohár může být nominováno jenom 18 hráčů, takže tam bude muset z nominace někdo vypadnout, ale to je fotbal.